Dámy a pánové, máte hlad? Já teda jo, takže není na co čekat. Tohle si vytrhnem a ňam, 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 znova ňam, ňam, ňam. Ty vole, co tady po mně? Ježiši, proč po mně Heisenberg hází, vole, kusy země? To se jí. To se neháže, podívejte se na mě. A prosím vás, tato mini hra se jmenuje Eat the World, což vypadá, že tamhle pánové berou to docela vážně. A vaším cílem je prostě vzít všechno, co najdete, sežrat to. Samozřejmě, vidíte, já trošku milimetr po milimetru rostu. Můžete mě říct, co oni tam dělají s tou věží tam vzadu? Já chci být taky takhle velký. Proč jsem takhle malý? Musíme jíst. Maminka vám to určitě taky vždycky říkala, že musíte jíst, abyste rostli. V téhle hře to platí desetinásob, takže já to tady schálkuju. Co nejdřív? A hádám, že máme plný inventář, že to prodáme. Jsme zase malí, ale máme kostičky. A to znamená, že můžeme vylepšit maximální velikost, rychlost, pak nějaký multiplayer. Nádhera, musíme farmit. Jako upřímně, celkem dlouho jsem nehrál tyhle ty farmící minihry, takže relativně příjemná změna. Jo, není to další Needmore minihra. Ale počkej, já to teda můžu házet po těch lidech? Počkej, hej, můžu, já ty fakt můžu. Počkej, what? A ona se restartuje mapa. Počkej, ale tohle vypadá extrémně dobře. Moment, já tady kus silnice a počkej, můžu to teda házet? Počkej, když to hodím? Jest, tak tě možná můžeme někoho zabít, což nevím, proč bych dělal, protože já to musím jíst. Ale jako vlastně celkem mě zajímají tady baráky. Já chci vidět, jak to mají zpracovaný. Počkej, já chci barák, já nechci trávu. Vem, já nemůžu sníst barák, jako jsem na to malej nebo co? O ne. A oni můžou jíst barák? Vidíte, tam jak jede, ne? Jak už je velký, to teď začalo. Počkej, kousek silnice, ano, asfalt ten je velice výživný. Z vás nejeste asfalt, děkuju. Ale počkej, můžeme se tu podívat a tady lampa nebo strom by mohl mít pár kalorií navíc. Ukáž? Yes. Lampa funguje. Počkej, co jsi třeba strom? Jasně. Co to vytrhy s kořenama? Hele, už celkem rostem. Co tam je mostíček? A můžu si jenom zabrlý? No tak jako to ne, ne? Ale jako můžeme jít si pod vodou. A co tam ten noob jako dělá? Můžete mi vysvětlit někdo, co on dělá? Počkej, můžu ho jako... Ale on je fakt malý, já už jsem byl docela vyrost. Vidíte mě? Hej, jak zdrhá, ne? On se mě bojí. Počkej, a to můžeme sníst? Yes, pojď, hezky, papej. No počkej, to je maximální velikost. Je, co on chce? Tě zabít, nebo co po mně chceš? O, pro, kamu za to mi je karma vrátí, já to nemůžu přehánět. Ale počkej, prodáme to, ty jsme stejně velký jak on, takže doufám, že nás nepřijde pomstit, ale já tady jdu vytrhnout kousek zdi a jdu se teda ládovat, co to bude. Ale počkej, nevím, můžeme, jasně, ještě můžeme být větší. Tak na 7 má 1100, já mám 9, dobře, musíme makat. Nechci vědět, jak největší v této hře můžu být. Hele, co tady třeba lampa? Ukáž, mňam, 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 mňam. Určitě potřebujeme našetřit tady ten multiplayer, protože to nám podle mě dá prostě krát 2. O ne, podívejte, jak tam to už je obrovský. Každopádně ta animace toho jezení a toho, jak to vytrhne, extrémně dobrá. Mě hodně zajímá, můžeme se prokopat jako dolů? Nemůžeme, tady jako mi chci říct, že už to nejde, jo. Já chci dolů. A tak tohle ale byl pořádný kus, yes. My se prokopem. My se prokopem. Já si tady budu dělat svoji díru. Podívejte, kolik už to. My čím jsme větší, tím toho pochopitelně víc vytráváme. Takhle obří kus bych ani náhodou předtím nevytrh. O ne, o ne, maximální velikost ne, ale jako počkej, takhle se možná dostaneme hloubš. Yes, taky malý pěti kousky, ne, najednou ne. Ale počkej, to, teď jsem se překonal. Počkej, moment, to chce mnohem větší sílu, respektive velikost. A počkej, pojďte něco vytrhnout. Pojď, snaž se. Ale už jsme to tady celkem vykopali. Já chci ještě níž. O ne, ona se restartovala mapa. Ale něco jsem pofarmil, tady ten týpek to po mně jako občas trošku hází. Takže počkej, já ho zkusím sejmout, ale OK, já jsem ho zabil. O ne, tak to si určitě přijde po pomstu. Já musím farmit, než bude úplně obrovský. Každopádně máme ten jeden multiplayer, já asi budu muset nakoupat za robuxy, protože tohle vyfarmit je brutální. Na tohle za chvilku našetříme. A jako už můžeme být docela solidní, ale tamhle ten týpek, ale má 2600. To chci taky. Oh, hej, co si na mě ten velký dovoluje? To si děláš srandu. Přijdu, já jdu sejmout. Já ho sejmu, moment, počkej. Hej, co si to dovoluješ? Jo, já jsem... Na 14 nevíč, to má nic neubírá. Když si on mě trefí tu půlku planety, co po mě hází, tak mě zabije. Nech mě bejt. Já jsem si říkal, abych byl větší než on. Já mu dám. On se zmenšil, on to prodal. Tak pojď, kamaráde, ty to tady po mně budeš házet. Tak tady to máš. Yes, yes. Chudák. Ale podívejte, jako na 600 a už jsme celkem vysoký. Jak chci vidět, tak budeme vypadat třeba, až by mít 10 000 nebo něco takového. Já to nafarmím. Pamatujete, jak ty stromy byly větší než já, tak teď ho můžeme vzít skoro celé. Tak, podívejte, kolik mi to dává. Yes. Tady prostě vezmu půlku ty cedule, urvu to, sežeru. Yes, je, tak to bude mít 2000. Podívejte, jak obrovský jsem. Ty mě tady mají do 7 000, počkejte, kdo? To je ta holka? Ty se tam úplně vyžírá, co se tam, jak to vyžírala, to si děláš srandu. Počkej, můžu jít pomoct?
samozřejmě mě zabije. Hej baby, můžu trošku tady ukousnout z toho koláčku? Ona to prodala, ale co tady udělala? O ne, jsem maximálně velký. Prodat, na to nenašetřit, bude dlouho, ale tohle bude. Trošku si pomůžeme, já chci mít nějaký upgrade, já to tady nebudu 20 hodin farmit, tohle je extrémně pomalý. Počkej, tohle určitě vyupgradíme, tohle jednou, dvakrát, good. Yes, tohle by mohlo jít a ukáž. Hala, ok, ty jak velký už můžem být. Tak počkej, jdem to farmit. Jo, jako rostem slušně. Hala, ale tamhle to je ta nejlepší. Počkej, schválně. O ne, ona přijde mnohem rychleji. Počkej, já jim musím předehnat. Jo, ale my jí dáme, pojďte, tak rychle mi to přibývá, yes, ten multiplayer dělá strašně moc, pojďte, yes, tady má 8000 na tom serveru, jako kde, kdo, tamhle vzadu, podívejte na ní, tak to si děláš srandu, ale ne, jak rychle jí to přibývá, what, ale co takhle si dát kousek baráčku, yes, ten já rád, přijďte na to, jak už takový kusy, já ho sežeru celý, tak se to prostě utrne, pojďte. Půlka ty zdi normálně. Ty animace jsou extrémně, jak je to plynulý. To ani není možný. Ty budete až už jako větší než ten barák. Yes. Už to je hlavně kolik toho sežeru. Takový čunk. O ne, já to nechci, já chci být ještě větší. Her god. Hele, co mi zjedeš můj barák, ten je můj. Já to na něj schodím. Počkej, musíme to užrat, aby to na něj spadlo. Tady ještě. Yes. Počkej, on se to nerozpadne, to škoda, ale jako takhle to můžeme rozvlátit. Ty, ok, co jsem teď tady urval půlku střechy. Každopádně opět jsem se vyupgradil, ale jako rostem už celkem rychle. Ty mi budeme extrémně velký. Já chci vidět, co je maximum. Jako tyhle ty farmící mají něco do sebe, jako si chcete být větší a větší. Strašně připomíná simulátor posilování. Pojďte, jak je velká tahle borka. Teď se nečítá mapa. Ona má kolik? 20 005? No tak ok. Ok, baby, tak já jdu makat. Hele, ale tady máte psí bouda, nebo jak je normální domek. Už to ani nepoznám, jak jsem velký. Pojďte, já se budu víc než ten barák, jako rostem, hodně rostem. A jako tenhle ten barák, yes, dej si tady půlku komína. Pojďte, jak se vyrvu tady půlku zdi, dvoje okna, yes, a schramsni to. Pojď, ale jdem nahoru, pojď tady ven, celý horní patro, tak, pojď díra. Jako, je to uspokojivý tohle, ne, že ne? Hej, co po mně házíš, ty spratko? Tak ty jsi podepsal order smrti. Tak pojď sem, kde seš a tady hodně po tebe půlpady. On se schoval dolů. A já to tady sežeru klidně celý, ale on ne, ona bude končit mapa. Škoda. Já se přijde, kdybych tady půl planety vyndal. To vyrve. Pojď, 13 000, pojď, já chci 20. Hele, 20, pojď, ty obrovský kusy. OK, tady ani neprojdem. Počkej, můžeš sežrat ten sloup, abych prošel nebo přeskočil, dobrý. Ale tamhle studna, to vypadá jako pěkná jednohubka. Lalalala, ukáž? Yes. Je to kousnutí a je pryč. O ne, 30 000. Ne, jako prachy dobrý, ale tady na mě. Jako se začíná moc doma, to si děláš srandu, já mi přijde jsem 10 menší, než jsem byl předtím. Ach jo. Hele, a co tady ten hrad, ten je celkem pěkný. Hele, já tady podle mě už můžeme jít, kolik můžeme mít maximální kapacitu? 56 tisíc, yes. To bude obrovský. Já už kupu tak hlubo, že jsem objevil vodu, podívejte se, já jsem to tam vyroval a už je tam voda. Já tady můžu udělat novou řeku. Jdem to zkusit, tam dokonce vypadá, že je něco pod tím, takže počkej, když tohle vyrvem, dobře, tak tady pod tím rozhodně voda není, ale co je jako tamhle? To má jako sklep tahle ta mapa, nebo co? Se prokopávám někam do druhého patra. To podívejte, jak obrovský už jsem. Ta hra na mě není ready na to, že jsem takhle obrovský. Jako tohle, když po někomu hodím, tak ho to musí zákonitě úplně zabít a rozbít půlku mapy. Hele, když to flaknu tady do toho baráku. Díra. Počkej, do toho lešení. Tak, vyrvi tady, to je jak skyblock prostě a teď ho tam flákni. Destrukce je tady hodně satisfying. A to ještě nejsme největší možný. Ještě jeden kousek. Tohle je maximální momentální velikost. Hele, já jdu upgradeit, jdeme dál. Tak trošku se zainvestoval, máme level 50, maximální velikost 127 tisíc. Tohle rozhodně budeme zkoušet, kdo tady udělal tyhle ty obrovské díry, nevím. Možná jsem to byl já, že jo, ale to nevadí, protože já to jdu tryhard. Podívejte, kolik místa tady máme. A hlavně se zapamatujte, že tohle pidi dírku jako na 3 bloky, kterou jsem udělal, jo, protože já chci moje díry, aby vypadaly takhle. Hele, co, dva jednou ranou? Co?
se omlouvám. A vypadla z vás zlatá kuska. To beru. Pardon, pardon, odcházím. Já vás nebudu šikanovat. Já se tady budu vklůčat stromy s kořenama. Máme 2000, ještě nám 120 000 chybí. Ale podívejte, jak už teď jsem velký. A to mám 3000. Jsme na nový mapě. Můžu tady začít žrát celý svůj mrakodrap, který bude samozřejmě naprosto výborný. Čekaj, já chci žrát od spoda. Čekaj, já půjdu dolů, já budu žrát od spoda. Klesa nahoru, hele, sežerem to i s ním. Prostě já mu to tady požeru a on to, ono to spadne. Počkej, počkej, když tam vyleze. Dělej, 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 žer, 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 žer. Yes, ještě kousek. Tam to drží na nějakým, yes, yes, jak to si... Kámo, promiň, ale přišlo to, jo, je tam někde vzadu, pohoda. Máme 26 tisíc a to jsme ve čtvrtí. Co, proč se to prodalo? Já jsem na to nechtěl klikat. O ne, celý znova. Já to vyfarmím, i kdyby mě to mělo stát život. Ale co tady bížička, ta je na mě tady ještě dost velká, ale tak jako proč jí nepapnout? No hele, poslední kus. Celý ten barák stojí na tomhle. No, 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 spadni. Spadni a padej. Ale jsme zhruba v půlce. A podívejte se, já jsem skoro stejně velký jak ten barák. To si děláš srandu. Podívejte, kolik jsem toho urval a sežeru. Až se mi teda načtrvá mapa, tak můžeme začít znova. A počkej, co ten malej tam jde dělat dole? Jak chci vidět, jak vypadá velká jeho díra. Jo, on ukousl tady kousek sloupu, jo? Tak teď zkusíme mi něco ukousnout, jo? Já jsem prostě sebral celý ten sloupek chudák. Jde na další. Alex, jak se snaží, to je roztomilý. Pojď, kámo, já ti to chci zbořit, víte, já ti pomůžu, já ti pomůžu. Jak se... Jak se snaží. Ale, já tady vezmu kus sloupu, yes. Jeden sloup sežral, tak ještě mu pomůžem. Tak a co celý to na něj spadne, ne? Tak celý sloup vezmeme, sežerem. Ježíš, na čem tohle to jako drží. Hej, to mělo spadnout. Peskem. Jak obří díru udělám. Vidíte, jaký on dělá důličky. Tohle je masakr. Hele, podívejte. Jedna tato věž, no tam máte schody, abyste na ní vyběhli. Já jsem dvojnásobný než ta věž. A vezmu ji skoro celou. A sežeru na 3 kousnutí. 100 000 velikost. OK. Tak pojď. Dáme maximum. No a podívej se. Ještě kousek. Yes, máme maximální momentální velikost. A podívejte se, to vypadá, tady spadly meteority a já to nechci prodat. Podívejte, jak je ten chudák malinký, jak já jsem obrovský. Ale prodáme, kdybyste chtěli pokračování a zjistit, jaký jsou opravdu limity této hry. Což vlastně možná můžeme zkusit tady tímhle. Jenom za 140 robuxů ukáž maximální velikost. Počkej, tohle je maximální velikost, jakože já už to chápu. Tak to je skem. Já myslím, že to bude jako úplná maximální velikost. To je jenom moje maximální velikost. Já jsem si říkal, že je to nějaký level. OK, s tímhle já se budu, jak spokojím. Doufám, že jste zabavili. Čau, čau.